Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Distant Stars. Krolské obchodní konzorcium vysílá svou flotilu do útoku proti kultistům, kteří prchli z naší planety. A budou dělat neplechu, takže se podíváme na souboj, uvidíme, jak to vyjde. Já si teda úplně nejsem jistý, oni mají 317, to je zrada, Naši zpravodajci tvrdili, že mají pouze 280, kolik? 4? Flotila kultistů posílila. Uvidíme, zdali našich 9 korvet bude stačit. Štíty zatím drží. Děláme jim slušnou neplechu v rámci štítů i trochu armoru. Naše štíty zatím drží, dobře. Jejich štíty už jsou za polovinou. Jejich štíty jsou téměř vyplýtvané. Naše štíty stále 60%. Už nemají ani armoru, zbývá snad pouze, zbývají 2 korvety a 1 bitevní loď. Přišli jsme o nic, zatím jsme nepřišli ani o jednu loď. Z armor nepřátelské flotily už téměř zničen. Naše štíty stále drží, jsou nad polovinou, stejně tak jako armor. Kultisté přišli už o 2 korvety, my zatím ani o jednu. Poslední korveta kultistů ustoupila. Přišli jsme o 1 korvetu. Nebudete zapomenuti. Minimálně tento díl, tuto epizodu. A já chci tu bitevní loď pro sebe. Teď byl úkol, když si pamatuju, že když jsem začínal Stellaris, tak tam byl takový úkol, že... Mimochodem, či je tahle bitevní loď? To je humanoidů nebo jaký rasy, jakýho druhu? Takže flotila kultistů, která operovala v eskanském systému, byla zničena v bitvě. Dobře. A přišli jsme i o bitevní loď. Přišli jsme? O co jsme přišli? Aj, přišli jsme o 2 korvety. Ale to je cena, kterou jsem ochoten zaplatit. A nám se tím odemkl nový systém. Nebo nová sluneční soustava. My se vrátíme... My pojedeme na TEM. A my tak budeme moci surveyovat zde i zde. Tak, výborně, to uděláme takhle zatím. Ty máš zadáno, dobře, construction ship zde, já asi ušetřím nějaký prašule, nějaký minerály na to, abychom si pořídili kolonizační loď. Máme druhou úroveň. $255, my máme levnější, výborně, takže si to pořídíme hnedka. Nebudeme kupovat soukromou. Konečně naši vědci byli schopni nahlédnout do toho mimozemského, nebo ne mimozemského, mimo adnorského boxu, do té krabice, aniž by narušili samotnou schránku. Jak to, že to jede, když to nemá jet? Jo, zkoumej, tak. Za použití pokročilého typu sonaru byli schopni identifikovat obsah. Obsah je nám záhadou, nebo je aspoň nečekaný. Schránka ukrývá tři malé nádržky, každá je naplněna neznámou tekutinou. Ten kontejner je bezpečné otevřít, ale bude vyžadován další výzkum
abychom zjistili, jak ho otevřít. Můžeme to prodat. Můžeme prodat ten box zájemci s nejvyšší nabídkou. Dostaneme 300 devět kreditů, 265 minerálů, to je docela zajímavý. A boostne nám to physics. Nebo můžeme otevřít ten box, což nám dá speciální projekt ještě a dá nám to 248 physics. My to otevřeme, já jsem zvědavý, co se skrývá dále, protože jedeme ty anomálie, tohle to je DLC o anomálích, tak budeme pokračovat dál a dál a dál, uvidíme, co všechno se tam nachází. Tak, otevřeme to. Takže jsme započali úsilí o otevření tohle boxu, 53 měsíců, to bude drahý, to bude drahý. Hnedka to zkoumáme, tak. Flotila se blíží sem. To je 13. planeta, to není jako zrovna zajímavýho, 15. To je 21. tu on co si zabereme, tady je, tady je tenhle ten parchant. Tady máme smůlu, tenhle systém je zabitej pro nás. Ty taky nic neděláš, kamaráde, že? Ale mohl bys. Budeme potřebovat postavit nějaké další lodě, protože jsme přišli o dvě korvety, ale bude to chtít posílit taky. To, co máme, 10 energy kreditů je docela fajn, minerály to bude chtít posílit ještě. Flotila opravena, výborně. Paráda, paráda, exil. To je ta anomálie, kterou jsme zkoumali. Readings originate from small research outpost, takže nějaký malý výzkumný, nějaká malá výzkumná základna. Jsou tam nějaké nápisy nebo nějaké záznamy, které nejsme schopni, o kterých nemáme záznamy. A ty na povrchu Soejami 3. Je tam jeden krolský vědec. Fairly talented. Docela talentovaný. Nebyl too much. Express an interest in return to Adnor and serving the Crow position directly on the condition that the immediately departs. No Crow ships ever return. My jsme našli základnu vědeckou, nějakou malou. S tím, že jsme tam našli vědce, o kterém nemáme vůbec žádný záznam. Je to krolský vědec. Nemáme o něm vůbec žádný záznam v našich databázích. A on nás žádá, abychom ho... jeden vědec nebo více vědců? Scientist jeden. Ale proč je... There is a problem with their identity. Je to? Nachází se tam jeden vědec, krolský. Ale píšu jako jejich identita. Jakože jich je víc, ale to nechápu. Úplně. Against official and they odmítají se identifikovat. Možná o sobě mluví jako oni. Královské, my. Vyjádřili zájem se vrátit na Adnor a sloužit krolskému obchodnímu konzorciu přímo pod podmínkou, že ta naše loď okamžitě opustí Soejamu 3 a žádná krolská loď se nikdy nevrátí. To nepřipadá v úvahu. Prohledejte každou škvíru, každý růžek, to je hele základny, 186 research. A náš předseda vítá toho v exilu zpátky, toho vědce. Což nám... The exile is added to the leader pool. On ho to přidá do toho. On ho to přidá do našeho seznamu vůdců.
tady. Což je zajímavé. Což je v podstatě jakoby máme člověka, ale já nevím, kdo to je. Potřebujeme boostnout physics. Kašlu na něj. Koldem, kde jsi anežel... Zbac... Adpos... Že ta základna už se jí v podstatě krátí životnost, už dlouho nevydrží ta základna tam. Je tam zima, vybavení je funkční, levné a zamýšleno k opuštění. Je hodně používané, místní databanky jsou naplněny detailními, ale nakonec obyčejnými záznamy o planetě, jako o jednoduchých experimentech, které byly prováděny v těchto drsných podmínkách. Důstojník, náš vědecký důstojník Feldim Den Vatoris hlásí, že si to doktor odklikne. Jako fakt. Dej tady sakra někde možnost, jak se vrátit diplomaty. Není. Shit, teď nevím, co se stalo. Vy to víte, vy si to zapauzujete. Já se to dozvím, až to dohraju. Teď nevím. Aha! Ach jo. Aurelium. Hele, zdá se mi to nebo něco změnili. Challenging. No, s tím to nechbejt. Zdá se mi to nebo něco změnili. Tyhle ty suroviny nebyly přece šedivý. Vy tady píše, že potřebuji vynaleznout ty technologie, jasně, ale oni nebyli šedivý, když jsem to neměl vynalezený minule, nebo bylo to šedivý? To já už se tam pamatuju. Jak hrajeme ten Human Stellar Republic, tak tam, jak mám všechno už nějak moc vyzkoumaný, všechny tyhle ty suroviny, tak ty strategický, tak mi to přijde takový podivný. OK, tady jsme to postavili, tohle, ty jdeš tam, dobře, ty ještě zkoumáš, to je hezký systém, tohle je hezký systém. Tohle to určitě musíme zabrat, tu Soyamu, protože... Protože tam budeme mít zajímavý věci. Ale mě je to takhle spojený, takže to je zase takový ten přístupový bod. Takový ten přístupový bod k té naší k tomu našemu tady v podstatě vnitřnímu k té naší vnitřní říši. Tady postavíme loděnici, potřebujeme tady mít schopnost chrlit nějaký lodě taky. Známe se už s někým, zatím se neznáme s žádným obchodníkem. My na ně máme kasu z Belly, oni nás příliš nemají v lásce. Their fleet power is overwhelming. My musíme trošku zapracovat na naší obraně. Tak, my máme colony ship. Zatím postavíme zde... Nepostavíme, nemáme minerály, dobrá. Jo, to vyzkoumej. Ty pojď sem, ty budeš stavět tady. Betarian ještě nemáme vyzkoumáno, že? Nemáme. Feldim Den Vatoris nám povýšil, paráda. A my vyrobíme korvetu. Ne. Jo, tady už to bude za chvilku. A to je jedno. Vyrobíme tady korvetu. Tak. Dobrá. Konstrukce dokončená, nádhera. OK, tohle zkoumej, děkuji. FTL Impact. Masivní kráter na Unuku 1A.
se zdá být výsledkem kolize s vesmírnou lodí. Nebo s hvězdnou lodí. Ale vzhledem k rozměrům toho kráteru předpokládáme, že ta loď vystupovala z hyperprostoru v maximální rychlosti a narazila do měsíce z neznámých důvodů zhruba tak před 10 000 lety. Divim Dur zachytil nějaké reziduální podprostorové ozvěny blízko toho místa dopadu, které připomínají zhroucenou hyperpartikulární pole. Ale ta loď sama se prostě rozložila, vypařila při tom dopadu. Takže tahle teorie nemůže být ověřena. Pozoruhodné. 62 physics. Dostáváme samou physics. Dobrá. Teďka úplně příliš mnoho věcí nemůžeme dělat. Tady stavíme teda tady to jasně jde sem. Vše korveta. Všichni nám vylevelovali najednou, všichni vědci. Nice. Construction complete. Jo, počkej, tohle jsem vlastně sakra chtěl tou lodí, ne tohle, do prkínka. Pojď sem a mining station. Jasný. Musíme mining station teďka podpořit. Nemáme tady někde volný minerály? Máme, spousta, ale zablokovaný. Hej, musíme odblokovat. Co potřebujeme na odblokování? Sopku, zvířátka a bažiny a led. Spíš bažiny asi primárně, protože bažiny jsou dva, navíc trojka, jednička, nice. Dobrá. Gilded cage, pozlacená klec. Teda myslím gilded, ne, gilded není pozlacená, tak. Nebo jo, nevím. Vyrobeno z těch stejných typů minerálů, které jsou běžně používány krouským obchodním konzorciem. Tento konstrukt, tahle věc je dutá. Tohle teda fakt netuším. Skeny indikují, že je z větší části dutá a byla obydlena. Byla prostě někdy, kdysi dávno, v nějakém čase obydlena. Na rozdíl od toho krásně čistého exteriéru, interiér je kompletně prostě špatný, zničený. Pravděpodobně výsledkem cílené sabotáže. Těžko se z toho můžeme něco naučit nebo dozvědět, ale náš vědecký důstojník zdůrazňuje, že inženýrské techniky, které byly použity k vytvoření toho vnějšího krytu, jsou schopny vydržet tlaky hlubokého vesmíru. Ty techniky tak musí být velmi, velmi pokročilé. OK, dostává 100 experience. Jsem zvědavý, jak moc velkou roli to tady bude hrát, tyhle si různý anomálie, questy, úkoly a tak dále. Nedokážu si představit, že nějak příliš extrémně velkou, protože je to furt tak nějak jako hra, kde máte svoje impérium a musíte ho zvětšovat a dobývat ostatní, že jo? Takže těžko tak nějak si představit, že člověk půjde čistě za nějakým
úkolem jedním tady. My jsme říkali, že to prdneme sem, že? Asi jo, takže Seginus Prime, OK. A zase další anomálie, unuky bohatý na anomálie. Construction complete, výborně. Na tému postavíme korvetu, výborně. Task Force Mirazma, Task Force Boska. Jo, to jsou naše flotily, aha, oni nejsou spojený. Spojte se. Spojte se, milé flotily. Tak. Zahájili jsme kolonizaci třetí planety. Výborně, výborně. Ty bys mohl, sakra, tohle. Tak, technologie, genová klinika, paráda. Tohle by se docela hodilo, zrovna je to teda ten nejhorší. 2925, to se mi úplně nechce dát. Máme teda tohle v tom případě. Ztracení ve vesmíru, signál zachycený, byl nouzový, bylo nouzové volání z lodi, které na orbitu kolem Unuku 5A. Loď nevydává žádné tepelné známky a zdá se, že pluje volně vesmírem. Speciální projekt byl vytvořen pro zjištění toho, co se stalo posádce. Zajímavé, zajímavé. Nemáme na to čas a získáme 50 influence. Influence máme teďka docela OK. Uděláme ten special projekt. To je na Unuku, že jo? Scientist presence is one. Research projekt a pak doskoumej ten systém. Děkuji ti pěkně, drahoušku. Tak, dobrá, co my budeme dělat dále, ale to jsme doskoumali, teda ten speciální projekt, posádka lodi byla nalezena mrtvá, co je více znepokojivé, je, že že se zdá, že byli zabiti nějakým vysoce pokročilým mozkovým parazitem, který infikoval a dovedl je k šílenství. Oh, shit. Díky nálezům důstojníka Jargima jsme byli schopni ochránit naši posádku před infekcí. Ježíš, Jargime, ty si zasloužíš nějaký vyznamenání. 328 Society Research. Wow. Nice. Super. Tak, ještě ty... Nemáme prachy? To je jedno, přesuň se tam. Už máme prachy. Tak. Ty máš co dělat? Já jsem tě neposlal dál. Neposlal, evidentně. Pak dokoumej tohle. Tak. Dobrá. Výborně. Tohle bude chtít zabrat, tohle je fakt blbej systém, to se mi ani nechce zabírat, ale tohle... Tady... Prostě škoda, že se tady nepíše, jo, já to nemůžu postavit, protože mi chybí 2,75 minerálu, ale už se nepíše, kolik to teda bude stát to influence, to musím počkat, až budu mít ty minerály, abych viděl, kolik to bude stát influence. Zbytečné. Já jsem se chtěl podívat na nějaký edikty nebo něco, jestli máme, protože máme docela dost influence. Obyčejný edikt. Survey speed, anomaly discovery, dáme. Bychom mohli zkusit mírové festivaly. To asi ne. Diplomatic grants, že by...
růst důvěry a 10% atraktivita v obchodování. Já nevím, jak teda moc tíhle bych s námi chtěli obchodovat, asi pravděpodobně vůbec. Superior, OK. Dvě korvety nás posunuly blíže. Ty jsou teda otřesný. Náboženské dogma je zdrojem velkého zla krole. Přejeme si, nebo přáli bychom si, aby si přehodnotil svůj iracionální spiritualismus. Oni jsou materialisti totiž, takže to úplně nikdy nebudeme nějací velcí kámoši, to je ten problém. Ale to mě asi úplně tak nějak netrápí. My musíme zabrat tenhle systém a tenhle systém. Ty vytvoří tak nějak jako naše hranice. Jo, protože odsaď vede jenom cesta sem, odsaď vede pak cesta sem. Tady už se to moc větví, tady už se to taky moc větví. Tady teda teoreticky můžeme zabrat ještě tohle. Uvidíme, co tam teda bude. OK. Unuk je zajímavý. 100 a 150. 150 je drahý, no. Tohle je 75. Žádáme 75, pak bude 75 i tohle, takže... Tohle musíme stejně, protože tohle z toho... jasně, no. Fucking hell. Ty, kamaráde, budeš muset začít to tady zabírat. Máme 255, budeme se trošku podpořit asi tohle taky. A nic nemůžeme, to je blbé. A zde máme někoho volného, ano, u Easy, zkoumej, postav vědeckou laboratoř, děkuji pěkně. Tak. Na temu, zatím když máme nějaké peníze, bychom mohli postavit modul teda a tím by byla abduction proposal, what the hell, raketová baterie asi. Tak. Nabídka únosu. Identifikovali jsme vědce mezi primitivní kalaktorou, což jsou tady na tom Sibanu, je to ono. Ne. On pollen cloud, that shows... Ne, to je ten, to je... nějaká anomálie asi, ne? Není? Jeho brilliantní výzkumy jsou daleko před jeho vrstevníky, nebo před prostě tím, co jsou ostatní jeho druhů schopni. A něco z toho je dokonce revoluční i na naše poměry, na naše výzkumy, standardy. Přestože jeho práce zajisté zvyšuje technologický pokrok kaloktory, jeho potenciál je tam plýtván na zpátečnickou civilizaci. V našich pokročilých laboratořích by měl příležitost vytvářet skutečnou vědu. Navrhnout, načrtnout ten scénář únosu. Je to stále jenom barbar a nechat ho s jeho lidmi. Kde to je? Pollen Cloud na Sibanu. Jo, to bude ta planeta, já to říkám, že to je na Sibanu. OK. Co tam je za ty? No, zajímavé. Navrhneme únos. Jsem zvědavej, to jsem nikdy nedělal. Tak. Jasně, potřebujeme vědce nějakýho tam, což je docela nemilé, protože všechny máme pryč. Dobrá. Nevadí. Asi tam pošleme Datariona. Ten je samozřejmě nejblíž
No samozřejmě, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, není nejblíž. Překvapivě Divimdur je nejblíž, 1, 2, 3, 4, 5. A jo, my jsme tam našli plus 3, to nebudu ani číst, jsou zbytečný, ale mál je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 5, zajímavé, pošlem tam tebe, v tom případě. Tak, chce to další korvetu určitě. Nemůžou dostat jaksi záminku na nás zaútočit. Výborně technologie, to se mi líbí. A máme nové plátování a nový coil gun, to si určitě dáme. Potřebujeme pokročit ve výzkumu, protože já si myslím, že bychom mohli mít, přestože nebudeme nějakou velkou válečnickou frakcí, nebo se o to budu minimálně snažit, tak potřebujeme mít jakousi sílu, se kterou budeme schopni odolávat třeba útokům nepřátelských agresivních frakcí, jako je právě tady tahlensta. Věc se má ovšem tak, že bychom mohli mít jako výrazně pokročilou flotilu v menším třeba počtu. Uvidíme. Tak, my můžeme upgradeovat za 50. Všichni dostanou lepší plátování. Ships upgraded. Dobrá, tak, já myslím, že to by pro dnešek asi stačilo. Trošku se rozšiřujeme, hlavně jsme se dneska seznámili více s anomáliemi, které jsou docela zajímavé. Mozkoví paraziti, ne? A další únos tady vědci nějakýho. A ta skřínka mimozemská. Je to zajímavé. My máme následující plán docela jasně navržený, prostě obsadit tady tyhle ty sektory. Obsadit tady tyhle sektory a tohle ubránit za každou cenu. Tady ještě budeme muset postavit nějaký defenzní platformy. Tady se nám brzy kolonizuje další planeta zde. Máme nějakou další planetu, kterou bychom mohli kolonizovat. Ne nic jako úplně extrémně zajímavého. Jsou tady tyhle světy, ale ty nejsou moc pěkný. Tohle je zajímavý. Přestože je úplně neideální, tady to asi budeme muset vzít. Jídlo bychom potřebovali, nám dochází. Dobrá, to je pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Distant Stars a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.